jsme my. Často vycházíme po setmění, hledáme domovy, a když se bojíme, utíkáme do tmy. Jsme my, vyslaní na pastviny, čekáme hodiny na obživu pro rodiny a často vstupují nám do hlavy pro naše viny a potom útočí na naše sny. Jsme z toho unaveni. Tohle jsme my. Nikdy už nepotkám svoje bratry, kam asi šli. Vždyť jsme je viděli, byli hned za námi, vždyť mají párohy, jsou celý ozbrojení, kdyby snad přišli lovci, mohou se bránit před nimi. Včera večer vyšli jsme za město na pastviny, bylo tam krásně a měli jsme spoustu síly a naše rodiny, ženy i děti. Byli tam v bezpečí, jak ten čas letí. Teď bojím se, bojím se, bojím se, bojím se, bojím se o svoje dcery. Tohle jsme my. Včera jsme zastřelili dva jeleny, bylo to zlý. Maso potřebuji pro svoje syny a jejich párohy. Budou mi viset na předsíní, ne jako trofej, ale poděkování. A před očima mám furt jejich výraz, jak jeden z nich fakt těžce po výstřelu padnul a snažili se 10 minut utéct, než život v nich uvadnul. A těším se, až našetřím na větší byt. Do té doby budu se snažit jich co nejmín zabít. Ve své hlavě chci mít už jen klid, ale dnes musím jít zas pro ten náš blahobyt. A bojím se, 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 boj